Hej ho lidi, vítám vás v mém speciálu na 500 odběratelů. Ano, už je to 500 odběratelů. Velmi dlouho jsem čekal na tento počet, ale nakonec jsem se přeci jenom dočkal. Ale těším se ještě víc na 1000, což už je polovina do 1000, takže za takové další rok a půl bych mohl mít 1000. Takže vám strašně děkuji za 500 odběratelů. Můžu se podívat na mé odběratele. Pokud se chcete podívat, je to 10 stránek, tak já to pojedu tak nějak rychle. Jinak se omlouvám, když tak za bugy myši točím plochu. Jakoby programem na plochu. Tak, podíváme se na všechny odběratele. Jdu to rychle. Tak. 13 stránek nejspíš. Ano, 13 stránek, tak to jsou všichni mi odběratelé, což vám strašně, strašně moc děkuju. A jako důkaz mého vděku, teď dělám soutěž o Dotu 2. O 8 kopií Doty 2, abych vám ukázal důkaz. Tak tu můžete vidět, mám 18 kopií Doty 2. Dal mi to Steam, nevím, abych dal nějaké invity, ale nikdo tu Dotu nechce z mých kamošů. Takže se obětuju a polovinu z mých dot, 8 dot, tady daruju a dám do soutěže. A plus 9 dota bude vlastně takový bonus a můžete ji dostat hned. Je to vlastně o to, kdo bude nejrychlejší a chce dostat dotu hned. A tak stačí, abyste do komentářů napsali. Na PC Gamers tak děláme pořad PC Gamers tak a v druhém díle, v páté novince jsou dvě hry, ale Borderlands 2 to není, tu druhou napište, tu druhou hru, na tu hru budu dělat Let's Play, ano, budu dělat na tu hru Let's Play. V druhém díle PC Gamers tak pátá novinka, tam budu dělat na tu hru Let's Play a kdo mi napíše jako první, která hra to je, ten dostane do tu devátou dotu jako bonus. A ostatních 8 dot bude v soutěži. Takže, dokdy bude ta dota? Takže se podívám, je 18. 24. Do... To je pondělí, úterý. Nevím, buď do pondělí, nebo do úterý. Tak dobře, tak do úterý, do 26.2. bude tato soutěž. Takže podmínky. Takže musíte mít u mě odběr, můžete tomu videu dát like, nemusíte, jako co s lajkem, že taky. Takže můžete a nemusíte dát like, ale bylo by dobré, kdybyste dali like a do komentářů napsat chci Dotu 2. Chci Dotu 2. Jo, to stačí. Chci Dotu 2 stačí napsat, nebo něco podobného, Dota 2. Cokoliv můžete napsat s Dotou 2, bude se to počítat do soutěže. Takže dát mi odběr, můžete dát like, ale nemusíte, a napsat něco ve smyslu Dota 2. Tak, až bude vyhodnocení, tak to jsem si vzal video, kde mám nejvíce komentářů, tak potom, až bude vyhodnocení, zmačknu tady na všechny komentáře a na této stránce random.org dám třeba bude 73 soutěžících, protože v tomhle videu mám 73 komentářů, ne 72, 72. Pak dám generate, je 25, takže se podívám na video, dám úplně do spodku. A tady odpočítám 25, kromě mě, tak jako bych soutěžil. No. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět a komentář byl odebrán, dobře, ten to by vyhrál. Ale já si to spočítám tak třikrát potom v soutěži, abych se nespletl, to jsem možná špatně, jo. A pak vyhraje těch 8 lidí, ty si přidám, těm napíšu, aby mi dali nick na Steam, přidám si je do přátel a dám jim Dotu 2. Jinak proč dlouho nebylo video, ještě můžu říct, netočil jsem týden video, protože jsem byl teď na lyžích,
3-4 dny jsem tam byl, no tak jsem nemohl natočit video, ale ještě předtím jsem natočil video na PC Gamers, tak tam vlastně na PC Gamers, tak můžu ukázat, děláme dubbing Battlefield kamarádu. Tak se můžete i podívat, docela to má hodně sledu, což jsem překvapený. Každý týden děláme jeden díl, snad se to bude líbit, kdybyste se podívali, nevadí, ale ne, zrovna ten dubbing není příliš tak, no, u někoho, pro někoho to může být trapné, že je to prostě tak. Jinak ještě poslední věc, kterou bych chtěl říct si, budu točit teď, Maidmana ještě ne, ale ostatní let's play, budu točit teď Gears of War let's play co-op s Jakovelem a pak ještě budu točit na tu hru, jak je teď soutěž o tu devatou dotu. A budu ty let's play točit tak, že budu točit vždycky hodinu a pak to rozstříhám na tři části po 20 minutách. Takže by mělo být více videí, protože vždycky jak natočím tu hodinu, tak vlastně mám z toho tři party. Takže by mělo být více videí a tak bych to řekl, no. Takže vám ještě jednou moc děkuji za 500 odběratelů a pokud chcete tedy Dotu 2, tak napište do komentářů. Takže hodně štěstí a v příštím nějakém videu. Čau.